na vás čekáme. Poďte. Takhle ráno si vždycky říkám, kdo jednou na druhý břeh doprovodí nás. A ty se nebojíš? Pod zasnutí myslíme. A žiadne baterky. Je to na ostro, jasné? Náš doktor minulej týden zdrhnul. Já tady taky už dlouho nevydržím. A co dál? Rovno k hranicám. Zamkni. Určiť po nich to. Ať okamžite vás myslou. Nemůžu vás schovávat. Uteč s ním. Dokud je čas. Kde jsou? Potom je to už len na tebe. Ty vieš, kade. Mně to prosím tě řekni. Viem, že som v dobrých rukách. Schovej se. A kdo jiný ti pomůže? Tak ať ti zůstane střecha nad hlavou. A to já můžu, protože to s nima zvládnu. Do večera zmizím. A mě tu necháš? Vzal bych tě s sebou. Vybrato! Ven! Počkej! Tvoje bývalé kamarádky. Vyberu zákona! Všetky. Buďte!